I v dnešní moderní době se scházejí nadšení sběratelé a své poklady představili tentokrát v Dobroslavicích. Je to vánoční výstava, setkání takové v tom adventním čase všech občanů Dobroslavic. Jednotlivé exempláře byly tematicky rozmístěny na stolech i stěnách, aby si je mohli přítomní občané prohlédnout ze všech stran. Tak jsou to sbírky sběratelů tady z obce, kteří i z vedlejšího městečka z Lučina, kteří ty svoje unikáty nám zapůjčili a máme možnost se všichni na ně podívat. Nabídka unikátů byla velmi rozmanitá, včetně fotografií, které byly dokonce soutěžní. Všechny vystavené předměty byly označeny. Mnohé štítky obsahovaly podrobnější informace o produktu. Při pohledu na dobová rádia, odznaky, ale také minerály, keramiku, psací stroje nebo fotoaparáty a dokonce betlémy hřálo u srdce snad každého sběratele nebo pamětníka. Unikátní byly fotky herců, jak se říká, za mlada. Nejzajímavější jsou tady minerály, jsou tady rádia, jsou tady betlémy, jsou tady různá keramika je tady a nejdůležitější, co tady je, tak jsou tady fotky, kdy jsme vlastně letos, máme takové výročí, třetí vyhlášení Dobroslavického oka. Ta soutěž se dělá co 2 roky a porota nám vyhlašuje nejlepší fotku a potom máme soutěž i v divácké takové soutěži, kdy si vybereme, co se nám nejvíc líbí. Občané si předměty nejen prohlíželi, ale mohli si ručně vyrobené vánoční dekorace také zakoupit pro výzdobu svého domova. Máme tady tvoření, kdy paní Zuzana Detková nám každoročně dělá pro děti, pro dospělé, vánoční věnce, adventní věnce, zdobí s dětma, pro školku, pro školu a prostě různě, kdo si co vybere, komu se co líbí. No, chtěla bych poděkovat především všem, kteří se tady zúčastnili toho, kteří tady dělají, kteří nám vůbec tady dali i různé věci, jak je to pan Struhala, jak je to pan Sikora, děti, Exnerova Eliana. Chtěla bych poděkovat všem, kteří tady hlavně dělají, kteří se od středy pracují na tom, aby ta výstava fungovala, aby jsme vlastně mohli ukázat dětem, lidem, že není to jenom o tom být doma, ale že i ten předvánoční čas, že se dá strávit v příjemném, pohodovém prostředí, kde se můžeme pokochat různýma věcma. Z Dobroslavic, Radana Doležilová.